Čau lidi, zdraví já Shark.cz u druhého partu z Harryho Pottera a Kámen mudrců. Minule jsme udělali kouzlo Flipendo a teďka jdeme na kouzlo Wingardium Leviosa. You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learned on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief. Ty mě umíš učit, jo. When I stop, hold down the mouth button and make the same pattern. Then let go of the button. Hermiona. Nevím, jak ty můžeš udělovat známky, ale to je jedno. Ty umíš udělávat body, nebo víru, hustý. Ty jsi snad učitel Hermiona. Klíčelý taj. Marvelous. You're very good at this, Harry. That was really well done, Harry. Professor Flitwick would award you at least 10 house points. You're getting the hang of this. A 90 už nedám. Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry. I'm sure he'd give you 15 house points. You're getting the hang of this. Já se to snažím dělat přesně, ne rychle. Tak, tohle to nedám. Jojoj, ne. Oh well, that was a good try. 600 bodů, to je není tak špatný. Now you try using Alohomora. Teď to zkus vám a použít ještě barvy. That door in front of you is magically locked. Hermiona. Jedna skryš je zde, a dva druhá tady. If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest. Cast Alohomora to unlock it. Je to volomurujeme. Žepka. Hop. Homora. Tak. Už mi to... Červěno, proč tady tolik zamykáš? Jump. Dali jsme Alohomora, nebudeme muset cvičit tady. Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa. Cože? Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button. Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa! 5 points for Gryffindor. Try going slightly faster this time. No jo. Tak. Dobře se děláte. Wingardium Leviosa! Most impressive, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. A kde se budu pro nebelvír? Try going slightly faster this time. Trochu rychlej. Blázen. Špatně. Oh dear, that was awfully close. You may now enter the Wingardium Leviosa challenge. Cvičení a vyhledání. Pojďte se mnou, pane Potter. Už jdu. Marňou si. Jdu kasino, by se povedlo udělat. Wingardium, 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 Leviosa, jasa, jasa, jasa. Zkušíme. Wingardium Leviosa. Hýbíme. Challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter. A druhém konci. Výborně, vypadně odtaď. Takže. Máme dámy. Efendo! To by nebylo Fendo, ale Efendo, tyjo. Efendo, ježiš. Vypadně ode mě, vypadně ode mě. Ahoj, Mary. Ale neskouhrej tady. Hop. Tak, savebook. Tak. Alohomora. Alohomora! Parkour. Au. Fendo! Fendo! Vyklop to všecko. Už toho nemáš nebo co? Uj. Tohle byl zajímavý odpich, Harry. Ježiši. Lehni. Řekl slovo Wingardium Leviosa, ten už je snad ve vyšším ročníku. No, ty tam nevidím, dobrý. No. Pěkný. A zase. Wingardium Leviosa. Je tam, sakra. Aha, jsme moc daleko. Wingardium
teď to řekni, no. Hop, padáme. Šup, šup, šup. Hop. Koš. Šup. Já. Yeah. Tady myslím, že to bylo to. Vingardum, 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 Leviosa, Leviosa. Wingardium Leviosa. Takže docela nereální. Pod hradem je docela tma a za těmito hradbami nic není, takže je hustý. Počkat. Hvězda. Tři hvězdy. Hurá! Hop. Voda, jdem se vykoupat. Wingardium Leviosa. Jú, to je jiná chodba. Levendo! Teď to z černočerný tme vynořilo. Alohomora! Les, Harry. Vím, že to dokážeš. Horolesče. Rotace. Tak, hop. Pozbíráme tady se fazolky. Pohybujeme s tím zde. Šup. No jo, ještě do boku se to bude hýbat. Škát. Ježiš. Dá se na tohle vylézt? Nedá. Tak. Tam jeď, no ještě, jeď. A sakra, už jsem se lek. Tak, a kde se objeví náš profesor Kratiker? Počkat. No a, dobrý. Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You've collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, off you go. For Gryffindor. No ne. No nemusíš to až tak zvedat, Harry. Jo, pust to na sebe. Bude luxusní. Dobrý. No. No jsem asi moc daleko. Já nejsem dobrý. Asi, nevím. Šup, ještě dobrý. Tak. Odpočerlo v druhém patře. Zvrhneme kastrol. Hedvika.
Hedviko, děkuji ti. Nevím, jestli tady je netrouhlo. Šup. Harry, na hodinu bylinkářství musíš přijít včas. Počkám na tebe u vchodu do skleníku. Brzy naschle, Hermiona. Bože, Hermiona, to mě nenecháš všichni chvíli, pokoj! Ježiš. Tak, Harry, les. Šupe! Já jsem se sám sebe lek. Ukaž, jak jsem pěkný. No, Harry, ukaž, jak kouzíš. Čarování, milujeme. Tady není ale umora, jo. Musí. Já jsem se lek. Ježiši, Harry! Co tady levituji zase? Čau lidi, omlouvám se za vyrušení. Měl menší problém, teď jdeme právě k těm skleníkům. A teď proběhneme tady tohle a budeme jako ní dělat. Tan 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 tan. Co se to děje? Nech mě být, kytko. Máme to jaksi nějaký kostičko. Vyjázuj fazole. Hopa, hopa, hopla. Hustý kostičkovaný nos. Tady bude perfektně Indiana Jones. Dvojitá. Normální. Jak říkal Lukasino, je to normální chod na hodinu, ty. Normálně tady studenti pokoušou kytky, než dojdou, co se tu děje. Kostka je za... Tak tohle bylo teďka hodně divný. Byl nějaký hodně zajímavý bug. Tak, teď jsem otevřel nějaká bránka. No a jdeme za tou brankou. No. Nech mě být, kytko. Hop. Mně nedáš, kytko. Hop, hop. Hop, hop, hop. Mám mě teďka kousla. Počkejte, jdu spát. Ne. Hop. Že jsem se v tom labirintu zamotal. Hop. Je tady. Hop. Hop. A tady nic není, ne. Kdem? Jo, tady už to je. Dobrý. A Fred a George. Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
Come on, George. We've got work to do. Hi. Ta hulka mu chodí skrz tělo. Takže, ještě tady něco je. Hop. Hop. Welcome, class. I am Professor Sprout. Ta tabule je nějaká divná. Ta profesorka stojí na stole. Neha. Observe the correct incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern. Then release the button. To je nějaký zarudlík. Nějaký zarudlík. Ježiš, to je zabagovaný. A first rate incendio, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time. Incendio, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time. Incendio! A first-rate incendio, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter. Now it's time for the incendio challenge. Through the doors, Mr. Potter. I'll watch you from the balcony. Boy. Those are spiky bushes. You may cast incendio on them, but step back to avoid their needles. Incendio! Incendio! A je to sem přímo roztřískal tady všecko. O, ne. Tu máte vy zmínci. Co mě tady čekáš? Save book. This is a typical species of venomous tentacular. Cast incendio to wilt it. Incendio! Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go. Incendio! Incendio!
vybereme všechno. Hop. Hop. Škat, hop. Strom se mi nelíbí. Nezabírej se ještě, hop. Tak zavři se se mnou. Vítající strom jde dolů. Hop. Takže tady jsme, aha, takže tady je zase Sejbuk a Homura. Co tady dělá tato havra spárka? Jo, to je vlastně ten. Jebaně. Nám to taky udělalo něco. Paráda. Pojď. Nintendo! Incendio! Incendio! Nechme! Bylo těsný. Incendio! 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 Tady nic jiného není? O! Čarovný strom! Počkat, když už tady, tak tam nahoře je co? Aha. Those vines look dangerous. I better not step on them. Co to máš, Harry? To jsem ti vůbec nerozuměl. Nějaký dangerous nebo co? Tak, ať nespadneme do toho. Šup. Harry Sprinters a Sejbuk Jump. Ježiši. Už jsem to spravil, že to není takový kostičkovaný. Tebe o incenduju. Tak, jump. A počítejte s tím, že ještě dneska udělám druhý pár. Nebo možná je třetí, když klidní hormony. Ježiši, Harry, čaruj. Tak, ať to chcíte. Čekaj, hop, ne. Bum. Omd.
Zemdleli jsme, neboli asi jsme zemřeli. Takže jumping. Tady šipka nám ukazuje hezky. Teď tady hry začaruj. Incendio. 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 Tak. Takže půjdeme takhle dolů. Oh, výtah. Vypadá to, že škola se začíná modernizovat. A tady zase jump. Tady tlačítko na pento. Tak, co se děje? No, výtah, dáš? Sklidni hormony, čekaj na mě výtahy. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. A tady máme další stvůrky. No, pojďte. Chcípně. Už na mě běží pamác. Chcípně, chcípně, chcípně. Chcípně. Jste mi čorli fazolky? Nařvi tam. Tak. Jaká pěkná skřítkovská hudba. Ty jo, to byl zvuk. Wingardium Leviosa. OK, tak tam nahoře by to mělo být a ono to tam není. Ono to pumpuje už samo. Dobře, tak tohle to jsem fakt nepochopil. To samý se stalo Lukasinovi, to asi ten pak je už. Tak tohle to bylo dobrý. Akorát jsem to stalo při Wingardium Leviosa. A mně se to stalo při Incendio. Wingardium, Wingardium, Wingardium Leviosa, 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 Leviosa. Tak, hry, hry, hry. Tady mu se chtělo trošku pokecat. Neskůhrej. Otevřete se za magické dveře. Tak já už se tady... Aha! Teď se to začíná ještě točit. A otevřete se magické dveře. A tady máme další hvězdu. Doufám, že už tam bude konec výcviku. Asi. Ještě ne. Jo, už jo. Už je konec. Tak, tady se postavíme před dveře. Ježiš. Ještě chcípni. A tady máme. Máme čokošku. Jo, a tady už je asi závěr. Incendio!
Tak. Jsme to pozbírali a co pak tady máme? Modré kytky z Avatara. Cíp. Cíp mě. Ježiš. Ne. Normálně on fakt je, ježiš. No. Jdeme. Tak tohle už musí být finál. Už sem teče voda. There you are. I hope you did well in your herbology class. I've got something I need to talk to you about. Be best to discuss it back at my hut. Meantime, you're going to be late for your broomstick training. Off you go. Ahoj, s tou velkou tlapou je hezky zaválej, no. Jo, tak tady bych ukončil dnešní part. Udělám se při třetím partu. A uvidíme se příště u této fontány. Nebo ještě vememe tuhle druhu. Tak. A... Je. Teď jsme se tak trochu sekli. Nebo ne? Počkej, co jsme teďka měli udělat? Počkej. He. Ne! Here comes Neville. He looks quite upset.
Best go and see what he wants. Please help me. Jo, tak uděláme ještě tohle. So Longbottom has gone sniveling to you, and you want me to give you his precious remembrall. I think I'll leave it somewhere for Longbottom to collect. How about up a tree? To je hrozná sranda. Think you can catch me? Come on then, Potter. Jo, jdeme lítat na koštěti. Jdeme získat tu myslánku, pamatováček nebo co. Jo, vlastně pamatováček. Give me back Neville's remembrall, Malfoy. You want the remembrall back? See if you can catch it. And you better watch out for my bludgers. Letíme za ním. Jo, to jsou speedy. A co máme dělat? Máme do ní bourat nebo co? Aha, jo, už chápu. Pojďte, Malfoy. Hotovo. Damaged my broomstick, Potter. Poškodil jsem. Poškodil jsem mu koště. Tak už nebuď zklamaný. I left Trevor near the herbology class. There are plants there that eat toads. Mr. Potter. McGonagall. Professor McGonagall, deputy headmistress of Hogwarts and head of Gryffindor House. Although I do not approve of your chasing Malfoy about, I'll admit you have remarkable talent on a broomstick. Ordinarily, first-year students may not compete in Quidditch. In your case, we might overlook that rule. Harry, Gryffindor's first Quidditch match of the year is later this afternoon against a formidable Slytherin team. Tak se uvidíme za chvilku. Teďka to natočím z tohoto dílu. No. Tak jo, tamhle půjdeme potom na fanfutbalový zápas. Jdeme jenom takhle. No, tamhle. Už na nás čeká někdo. Jo, tamhle je značka Fanfurpal. No. Tak jo, uvidíme se tady u té brány, tak... Hej, banit. A uvidíme se v případě jiného gameplay videa. Ne, já si srandu, nebudu kopírovat Lukasina. Čau.